Jak žil Žirik na Procházku, byl jenom jeden pejsek, jmenoval se Žirik, bylo to ještě Jácko. Šel k výtahu a zmáčkal tlačítko. Vlezl do výtahu a zmáčkal nůž. Tak a už jedeme. A přijel do nuly. Žirik vylezl ven a šel se vyčůrat do trávy. Tak nyní čůrá. Je to venku zima. No ale podíváme se, kam půjdeme dál.